den, dámy a pánové. Dobrý den, vážení sportovní přátelé. Hezké pozdní odpoledne vám přeje fotbalový klub Jaroměř. Blíží se fotbalová sezona 2019-2020 a ještě dříve, než začnou mistrovské zápasy, se rozběhla soutěž o pohár hejtmana Královéhradeckého kraje. V předkole této soutěže náš dnešní soupeř Černov zvítězil na půdě českého Meziříčí 4-0. Jaroměř vyhrála v Bílé Třenečné 4-3, když dvě branky střílel Martin Černovský, z toho jednu z penalty, a po jedné brance přidali Matěj Exner a Lukáš Emlák. Dnešní zápas Jaroměř Černov je uváděn jako pohárový zápas prvního kola. Jeho začátek je stanoven na 17 hodin 30 minut. Vítáme v Jaroměři hráče i funkcionáře Černilova. Vítáme též příznivce obou dnešních soupeřů. Jak jistě všichni víte, Černilov je nováčkem krajského přeboru, kam postoupil z první A třídy. Jaroměř naopak z krajského přeboru do první A třídy sestoupila. Vítáme v Jaroměři též trojici rozhodčích. Všichni tři přijeli z Trutnova. Jako hlavní je pan Karel Schilling, první asistent pan Roman Mílot a druhý asistent pan Zbyněk Princ. Hostující tým posílá na zelený trávník následující sestavu. V brance číslo 1 Jan Šepesta, chytal dříve i za Jaroměř. V poli číslem 3 Pavel Charous, číslo 4 Martin Štěnička, číslo 5 Vojtěch Svatoň, 6 má Tomáš Švárce, 7 Tomáš Matoušek, 8 Tomáš Urban, 9 Tomáš Markovič, s 10 bude hrát Michal Schmidt, 15 Jakub Hušek jako kapitán a 16 má Lukáš Daněk. Náhradník s číslem 14 je Lukáš Mikunda. Vedoucí týmu Černilova pan Petr Benák a trenérem pan Jan Chasák. Domácí Jaroměř nastupuje v této sestavě. Brance číslo 29 pan Jakub Schejbal, také dříve chytal řadu zápasů v dresu Jaroměře. V poli číslo 2 Daniel Valášek, číslo 5 Tomáš Mertlík, číslo 8 Martin Pácal, 9 má Martin Michal kapitán, s 10 bude hrát Radek Chalupa, s 11 Matěj Exner, se 13 Martin Černovský, 15 má Miroslav Grmela, 19 Matěj Petráček a se 16 hraje exligový hráč hradeckého Spartaku dříve Jiří Poděbradský. Celkem 10 let hrál první a druhou ligu za Hradec Králové a nastřílel více než 80 branek. A ještě hlavička náhradníku v Jaroměři, číslem 3 Tomáš Hanuslík, číslo 4 Adam Horák, se 6, potom bude hrát Ondřej Toman a s 12 Miloš Exner. Hlavní pořadatel je pan František Valčík, vedoucí týmu domácích pan Evžen Zvolánek, trenérem pan Miloš Exner a kondiční trenér je uváděn pan Ondřej Častvaj. Těšíme se na kvalitní zápas a hezké fotbalové akce. Thank you.
No a protože dnešní utkání musí mít vítěze, tak podle zpráv, které mám, prodlužovat se nebude v případě tedy nerozhodného výsledku a následují i hned penalty. Pan Karel Šelín Strupmova zahájil pohárové utkání Jaroměř Černov. Thank you.
Thank you.
Pojďte na chvíli,
sám běž. Ta se nehraje, ty vole. Dva ruky ještě taky nevětší ruky na bolu. Ale s tím chodím, s tím Hele, dám ti tomu, jestli budeš štipět do Hradce, příští týden, já hned nejsem, nebudu doma. Tak ti dám, když nepojeli. Já v sobotu jedu do Děčína a byl ten dál. Ale už jsem si nahoru, budu tam uvažit.
Tak.
Říkali, že je prostor. Že zase zobíhali
On to zasáhnul ten opalý dřív, ten balon. A on mu vyložil, že má to naši nohu. Vyloženě to vyšlí, že na to vyšlí, že na to Thank you.
Thank you.
Míra, Míra, hned tu první. Láďa. Jdeš dopředu ještě. Ty vole, telefon, ale to je to, co vidíme.
když ho to tak jako